Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás tak jako každý všední den naživo na svém YouTubeovém a Facebookovém profilu s komentářem k dnešním aktualitám. Přeju vám krásný den. Roku 2009 svět zavalila panika z takzvané prasečí šipky. Zastavil se turistický ruch. Podle šéfa zdravotní sekce Rady Evropy Wolfganga Vodarga bylo vyhlášení pandemie prasečí chřipky Světovou zdravotnickou organizací falešné. Podle něj za ním stály farmaceutické firmy, které díky tomu vydělali obří sumy na prodej léků a vakcín proti prasečí chřipce. Také Česká republika tehdy nakoupila 700 tisíc vakcín, z nichž plných 610 tisíc za 110 milionů korun se nepoužilo. Svaz pacientů tehdy žádal povinné nošení roušek. Tehdejší šéf vakcionologické společnosti, české vakcionologické společnosti, Roman Primula, tehdy svazu pacientů přes média zkázal, cituji, je to nesmysl, naopak manipulace s rouškami vede k většímu riziku, lpí na ní bacily a ty se při jejím sundávání snáze dostanou na ruce. Proto bych spíše doporučil časté a důkladné mytí rukou. Konec citátu tehdejšího šéfa České vakcinologické společnosti Romana Primuli na téma nošení roušek. No a zdá se, že tento pán, který je dnes shodou okolností ministrem zdravotnictví, měl pravdu. Ve veřejných prostorách a v dopravních prostředcích. Máme povinné roušky, a v podstatě od přijetí těchto opatření se infekce šíří o poznání rychleji. Pan ministr určitě ví, co dělá, protože z jeho pohledu je přirozené šíření viru v populaci v podstatě nejlevnější a nejpřirozenější formou očkování. Jak víme, česká společnost dnes není přítelem očkování a neočkují se ani lékaři, ani zdravotníci, takže čekat, že šíření viru zabrání vakcína, je skutečně blbost. Stejně jako to, že už dnes nakupujeme vakcínu, která zatím neexistuje. Přesněji neexistuje odzkoušená spolehlivá vakcína. Ale chápu, že účty farmaceutických firm, na které mají připlout 100 miliony dolarů, už dávno otevírají hladová ústa. Novináři se mě dnes ptali, co bych dělal na místě pana ministra Primuly. První, co bych udělal, by byla analýza rizik abych pak mohl volit skutečně přiměřeně potřebná opatření. V této analýze by nesmělo chybět to, co dnes nikdo neskoumá a nesleduje to, co se ale naprosto standardně sleduje u skutečných epidemií, tedy počty skutečně nemocných a počty mrtvých na danou infekci nebo v kombinaci s ní. Ministerstvo zdravotnictví dodnes neví, kolik lidí skutečně umřelo na COVID-19. Protože drtivou většinu zemřelých nikdo nepitvá a tak neznáme skutečné příčiny smrti. A naopak víme, že podle svědectví patologů ti, co jsou vedeni jako zemřelí na COVID a byli pitváni, tak na COVID nezemřeli. A někteří v sobě v době smrti ani tento virus neměli. Říkám od počátku, ať vláda a média nevyvolávají paniku. Dnes ale vláda a média šíří paniku čísly lidí, kteří mají v sobě virus. COVID-19, aniž by je napadlo, že chřipkové viry typu SARS-CoV prostě v populaci jsou a budou. A stejně jako viry, které mohou spustit třeba rakovinu, přičemž tyto viry má až polovina populace a na rakovinu umírá až násobně více lidí každý rok. V článku na novinkách lékaři potvrdili, že až polovina lidí s koronavirem, kteří leží v českých nemocnicích, tam vůbec nemusí být, jelikož nemají příznaky, ale jelikož se jedná o seniory, tak je z obavy nechtí přijmout zpátky v domovech seniorů a neexistují lůžka, kde by, je mohl, kde by mohli mezi tím pobývat. Ano, v nemocnicích leží lidé, kteří žádnou zvláštní péči nepotřebují, ale jsou vedeni mezi počtem obsazených lůžek na COVID. V normálním světě by leželi doma nebo v domově seniorů. Nechci a nebudu situaci bagatelizovat, ale myslím si, že je potřeba znát veřejně dostupná fakta, když se šermuje čísly. Jeden lékař, jehož jméno jsem zapomněl, řekl, cituji, ano, COVID zabíjí, a to nejen ty, kteří jsou infikovaní, konec citátu. Zabíjí totiž ty, kteří opomíjejí životy zachraňující péči v důsledku obavy z nákazy COVIDem. Zabíjí ekonomiku, která musí vydělat na tu kvalitní péči. A COVID zjevně zabil také zdravý rozum. Jak je potvrzeno lékaři, máme na něj vyzkoušené léky, které zabírají, ale místo toho nakupujeme vakcínu, která ještě neexistuje a kterou v praxi většina lidí nebude chtít, šíří se do dotykem, a dokonce se do těla dostane skrze oči, takže nám pan ministr přikázal uctívat roušky, které přitom před pár lety on sám striktně odmítal a říkal, že to jsou nosiče infekce, čím dál více lidí nemá v současné situaci peníze, práci a nejsou schopni platit své závazky. Dostávají se do složité a často neřešitelné ekonomické situace. A vláda vypíná ekonomiku v čase, kdy neznáme počty nemocných na COVID, které jsou v řádu desítek na 100 000 obyvatel. Zatímco v čase, kdy to byla skutečná epidemie chřipky, kdy onemocnělo až 5 milionů lidí. Pozitivně testovaný totiž v drtivé většině případů neznamená nemocný. Lékaři opakovaně potvrzují, že více než 80 pozitivně testovaných nemá příznaky. A jelikož neexistují přesné statistiky, kdo skutečně zemřel na COVID, tak přesný počet obětí není znám. Zítra dopoledne budu mít jednání s premiérem Andrem Babišem a ministrem zdravotnictví Romanem Primulou. A budu se ptát na tyto otázky. K dnešnímu datu 7. října 2020 uvádí Ministerstvo zdravotnictví, 794 mrtvých na COVID-19. Můžete prosím objasnit, jak, se, jak jste k tomuto číslu došli? Jde o lidi, které prokazatelně zabil COVID-19? Nebo lidi, kteří umřeli na jinou nemoc, ale byli na COVID pozitivní? Nebo dokonce o lidi, kteří ani nebyli v čase smrti COVID pozitivní? Byla u zemřelých provedena pitva a bylo potvrzeno, že zemřeli následkem infekce virem COVID-19? Na tyto otázky se začnu zítra na dopoledním jednání s panem ministrem Romanem Primulou a Andrejem Babišem ptát. Protože podle dostupných informací od patologů jsou statistiky zemřelých na covid falšované. Neboť zemřelí lidé ve skutečnosti skonali na úplně jiné nemoci. Pouze byli v nějakém čase covid pozitivní. Dvě patoložky z pražské nemocnice na Bulovce, Jana Válkyjová a Michaela Lidinská, poskytli portálu novinky.cz poskytli šokující rozhovor. V němž otevřeně popsali své zkušenosti s pitvami pacientů údajně zemřelých na koronavirus. Nemocnici na Bulovce zemřelo od začátku pandemie 27 pacientů na koronavirus. V úzovkách na koronavirus. To hnedka dovysvětlím, proč říkám v úzovkách na koronavirus. Jak stávě lživě interpretují média? Ve skutečnosti podle výpovědi patoložek však nezemřel na koronavirus nikdo, protože o něch 27 pacientů bylo údajně covid pozitivní, ale pokud koronavirus nějak ovlivnil její smrt, je tato souvislost ne neprůkazná, zastřená, případně není žádná. Jak vyplývá z výpovědí obou patoložek, pitva byla provedena jen u pouhých tří pacientů, tedy ne u všech 27, jak by se dalo čekat v době pandemie, která ochromila chod celé země. Všichni tři pitvaní byli starší 60 let, dva z nich dokonce přes 70. Dva pitvaní navíc v době smrti podle vyjádření patoložek už koronavirus ani neměli, protože mezi tím z jejich organismu zmizel. A možná tam ani nebyl, protože chybovost testů může být až 30 Přesto jsou vedení ve statistice zemřeli na koronavirus. A já se budu pana ministra Primuli zítra ptát, je toto vyjádření patoložek pravdivé? Pokud ano, Nesvědčí to o falšování statistik? Proč ministerstvo nepřijme u nákazy virem COVID-19 nějaký standard pro vyhlášení epidemie, jako tomu je u šipky, kde k vyhlášení epidemie je standardem 1600 až 1800 nemocných na 100 000 obyvatel? Zdůrazňují skutečně nemocných, nikoli infikovaných. Proč v případě covidu přijímá vláda plošná epidemiologická opatření, která v případě chřipky, která zabíjí daleko více, nikdo nepřijímá? Rozhodně nechci a nebudu situaci zlehčovat. Na výše uvedené otázky by měla veřejnost znát odpovědi. Doufám, že zítra od pana premiéra a od pana ministra konečně dostanu. Tak to byly dnešní aktuality. Přeju vám krásný večer, já jsem ještě ve sněmovně, pracuji tady na dalších zákonech, na podporu slušných lidí, aby měli více bezpečí, peněz a spravedlnosti. No a já se zase s vámi těším zítra na viděnou. Mějte se hezky.